Tady to všechno začínalo. Kamenice měla obecní úřad v této staré budově, sloužila velmi dobře dlouhá léta, ale nakonec se ukázalo, že je malá a bylo potřeba se přestěhovat do modernějších budov v centru Kamenice. Tady se nacházíme v moderním centru Kamenice. V Kamenici myslíme tentokrát v širším slova smyslu, protože Kamenice se skládá z 10 osad a Kamenice jako taková je pouze jedna z těchto osad. Tak jak Kamenice rostla a přibírala pod sebe další vesnice, tak bylo potřeba, aby měla i větší a modernější obecní úřad. Ten můžete vidět za mnou společně s kulturním domem, restaurací a dalšími prostory, které mohou využívat občané. Aby se člověk v tomto věku ráno zvedl. Aby se posadil na pelest postele, že už sama vůně toho čaje mi vždycky rozbuší srdce. Chcete tu kulmu? Čarodějnice. A já jsem princezna. Hezkou zábavu. Tino! Milí prvňáčci, vážení rodiče, prarodiče a ostatní hosté, dovolte mi, abych vás přivítala v první A na naší základní škole v Kamenici. Kamenice je plná přírody a proto se snažíme s tou přírodou žít v nějakém souladu. Podporujeme všechny možné sporty, jak vidíte za mnou. Jsou tady koně, můžete potkat mnoho cyklistů, orientační běžce a další outdoorové sporty. Každý nový nápad vítáme a všechno, co se do přírody hodí, tak se snažíme podporovat. Jsme v areálu sportovního klubu Kamenice a stojíme na fotbalovém hřišti oddílu, kde já jsem jeho předsedou. V současné době probíhá mistrovský zápas mezi SK Kamenice a SK Kostelec u Křížku.
My tomu říkáme derby, protože jsou to dvě obce vedle sebe postavené. Vzájemně jsme si kdysi vyměňovali hráče a podobně. Dajte, dajte! Urva! Soudce pořádně pískej! Hrají již 80 let v Kamenici, ale jejich původ začínal v Želiveckém SK, to je vedlejší obec Sulická, kde tedy ten klub vznikl a později zásluhou řady kamenických občanů byl přenesen do Kamenice. O historii toho klubu, jeho vzniku a všech těch aktérů si řekneme později. Na stromech jsou modrožluté šipky, takže jedete jenom po tomhle tom značení. Klub se tady založil 1990 a v roce 1994 byl oficiálně přijat do golfového svazu. Golfové hřiště je na 9 jamek. Předtím jsme tu měli pár 64, pak se předělali před 5 lety jamky, protože se tu křížili v parku a máme teď vlastně 9 jamek s parem 70. Jsme na závodu, na startu závodu v orientačním běhu, který se koná 28. října a překvapivě je kolem nás sníh, takže letos se nám počasí moc nevydařilo. Přesto přijelo mnoho závodníků z oblasti Prahy a středních Čech. Máme přihlášených 550 závodníků, uvidíme, kolik jich opravdu vystartuje do lesa. Trati jsou připraveny pro různé, podle obtížnosti a podle věku, od žákovských kategorií až přes dorost, po dospělé a veterány. Máme tu i startující ve věku nad 75 let. Jinak orientační běh v Kamenici zaštiťuje sportovní klub Kamenice. Máme asi 130 členů od dětských kategorií, od 6 let zhruba začínají děti, až potom po veteránské kategorie. 5 vteřin před. Výborně. Super. Jsme na jedné z kontrol orientačního závodu. Dnešního kontroly jsou označeny bílo-oranžovým lampionem a je na nich umístěna elektronická krabička, která provede záznam do čipu, který má každý závodník. Takže dneska jsme v elektronickém věku a průchod kontrolami označujeme elektronicky. Petka, Šimon. Kde jsi byla? Piplo. Super. Dobrý? Tak já ne. Tady jsme, Kubo, tady běžíme. To Áňa pípá. Kubo chcípá. Kamera kocka. Počkej.
členem sportovního klubu Kamenice je také Petr Kozák, který v roce 1991 vyhrál mistrovství světa. Nyní se věnuje mládeži, kterou mám vedle sebe. Takže Petře, máš nějakou vzpomínku na to? Ještě je to dávno, ale snad přece. Vzpomínky na mistrovství světa mám, jsou krásné, ale musím říct, že nejvíc mi pomáhají při mojí současné práci s mládeží. Jsem trenérem kamenických dorostenců. Jo, trochu jo. Trochu bylo, ale jinak dobrý. Dobrý. Hezký. Jednu chybu jsem tam udělal. Dobrý, jsem spokojený. Jinak dobrý, jsem spokojený. No. Orientační běh je jedním z nejpopulárnějších sportů v Kamenici. Naše společnost byla založena v roce 1991. Zásadní rekonstrukce a modernizace firmy byla v roce 1993. V současné době provádíme modernizaci výroby a produkce stále roste. Kamenici, tak jak ji dneska známe, vám ukážu na mapě. Skládá se ze Struhařova, Olešovic, Kamenice, Nové Hospody. Potom k nám ještě patří chatová osada a menší část Kamenice Skuheř, velký tradiční Těptín, stejně tak jako by velké Ládví. Vedle Ládví kousek dál najdete Ládeves a potom na opačné straně na severu Štiřín a vedle Šedobrovice. A všech těchto 10 osad má jeden obecní úřad se sídlem v Kamenici. Thank you.
Tady se koukáme na Popovice, Ringhoferův pivovar a tady těsně pod náma je součást kamenice, která se jmenuje Ládví. Tohle je tradiční zástavba a tamhle nám kouká mezi stromy takzvané Belví, což byl historicky léčebný dům a dneska jsou to byty. Tady jsou jedny z nejhezčích výhledů z kamenice do širokého okolí. Koukáme se na údolí Sázavy a tamhle v dálce je vidět Blaník.